Prostory obecního úřadu v Kozlovicích můžete nyní navštívit nejen za účelem vyřízení úředních věcí, ale také pro kulturní zážitek v rámci konané fotografické výstavy. Ta byla slavnostně zahájena vernisáží, kde potřebnou atmosféru doladil hudební soubor Ruky na Dudy. Tato skupina je držitelem Anděla za rok 2017, kterého dostala jako součást skupiny Beránci a Vlci. Cílem této skupiny je připomenout hudební valašské kořeny. Jeden z členů je právě Vlastimil Bjaček, který zde předvedl nejen svůj hudební talent, ale také své fotografické umění, protože vystavené fotografie jsou právě z jeho dílny. Autor preferuje černobílé stvárnění světa na fotografiích. Pan Bjaček má také velmi blízko k malbě obrazů, které vystavoval již v minulosti. Já jsem předtím vystavoval většinou obrazy, já jsem maloval olejem, ale jak říkám, tahle ta činnost zabrala hodně času, ale zase jsem se tam mohl víc jako nějak vyjádřit. A jelikož ale mám rád ty hory a díky tomu foťáku jsem spojil vlastně příjemně s užitečným a ten není to tak časově náročné na tvorbu toho obrázku, když to tak řeknu. Výstavu můžete zhlédnout přibližně 3 měsíce, tak neváhejte obecní úřad v Kozlovicích navštívit a užít si momenty zachycené okem tohoto nadaného fotografa. Z Kozlovic Markéta Plačková.